Michal vlastně tady měl před měsícem přednášku o Logstashi Kibaně, což je takový nástroj na sběr logů nebo sledování provozu, řekl bych jako zvnějšku těch aplikací, třeba Nginxu, jaký jsou logy, jako facet logů a tak. A ale to trošku navážu s nástrojem, který se jmenuje Sentry, který slouží ke sběru logů nebo errorů nebo tak z nějakých jako vnitřností té aplikace. No vlastně je to buď jako služba, že to můžete jako pronajmout online, nebo si to můžete nainstalovat to open source jako k sobě, někde na server, provozovat to u sebe. Vlastně na té doméně to najdete, je centry.com. A co je tam jako na tom právě dobrý, je ta jako velká podpora různých programovacích jazyků, že oni tu kuci vyvíjí spoustu let a snaží se prostě, aby to fungovalo dobře pro všechno. Nicméně, kromě jako nějaké oficiální podpory, které nějaké oficiální klienty a tak jako v zásadě se to dá použít s čímkoliv. Vím, že ty zprávy nebo errory, co do toho se posílají, jsou nějaký JSONy. Že i třeba z C-čka nebo pro FrenchMakery z Assembleru se to dá jako využít. Že to není jako omezený jenom tímhle výčtem, ale to jsou nějaký dneska populární, tak k tomu mají přímo oficiální knihovny a klienty. A nejenom jako, nejde jenom o jazyky, ale i různý frameworky, ať už třeba JavaScriptový nebo Pythony nebo PHPčku. Oni mají třeba nějaký konvence toho, jak zacházet s výjimkama nebo s těmi různýma chybama a tak. Nebo jak to nastavit třeba nějaké logování, takže ani krom toho, jakože mají ty klienty pro ty jazyky, tak snaží se mít i jako podporu pro ty různé frameworky, které jsou jako populární dneska, aby těm lidem, když to chcou používat, tak aby to měli jako co nejhladší, co nejjednodušší. Ale to je jako mnohem víc než ten výčet. Třeba jenom Python tam má asi jako různých 13 různých frameworků nebo různých jako nástrojů, přes který se do toho snadno loguje. Dostáváme se k ukázce. Zhruba takhle nějak to vypadá v té nějaké aktuální verzi. Už jste vidět jako taková jedená elektrárna trošku. To je nastavení motoru? Ne, to je dashboard, taky váš přehled, když tam lezete. To je nějaká nejnovější verze. My třeba jsme používali, my jsme měli nějaký z roku 2013, asi 2-3 roky starou verzi, která nám prostě jela, nemusím se na to sahat. A vypadalo to úplně jinak. No ale to musí říct, jako to je fakt, byla verze stará třeba ty 2 roky přibližně nebo 2,5 a fakt jsme se o to nestarali. To bylo stabilní, to bylo úplně krásné. Myslím, že se nám dělal za tu dobu možná 2 nějaké zásahy, ale mám takový pocit, že byly spíš vynucené se stavěním Amazonu, že stěhovali třeba ten úzel nebo něco. A teď si úplně nevybavuju, jestli někdy selhalo Sentry. Jako fakt to fungovalo krásně. No, za ty 2-3 roky. Přesně před selháním, přesně 93% disku. No. Jo, to je možná. Jsme to nic nemazali, ale ono to jako pomalu. Pak jste to upgradeovali a celé se to začalo. A fakt to bez zásahu jelo strašně dlouhou dobu. Upgradeovali jsme to včera. Nám povíte příští měsíc. Ale jsem rád, co jsem neměl plánu, jako bych nemohl podat plán teďka udělat ten upgrade, tak jsem si říkal, tak když neděláme ten upgrade, se s tím musím naučit s tou novou verzí, tak že zároveň vám teď o tom povím a skoro ta přednáška byla dřív než ten upgrade. Nicméně, já jsem si naštudoval. A co v zásadě jde, tak to je prostě nějaký dashboard, nějaký přehled. A nějak se vám to tam přirozeně dělí na nějaký týmy a projekty. Když se otevřu projekty a týmy, tak tady mám jeden tým Sentry, kde teď všechno strkám a projekty jsou nějaký, může to být třeba jednotlivé aplikace.
A pak jako záleží, jak se rozdělíte, třeba máte frontend, backend, tak můžete mít tým pro frontend, tým pro backend, a třeba v rámci frontendu ještě máte víc aplikací, tak to můžete mít nějak rozházený bokem, ať jako třeba ty lidi, který to zajímá, tak můžou sledovat jenom to, co je zajímá, nemusí sledovat všechno. Takže já tady mám jenom nějaký projektíky, co jsem si teďka udělal, nějaký tkalci, kde mi tady běží skript, který náhodně generuje nějaký errory. A běží mi tam asi od soboty. S tím, že co bych řekl jako nejdůležitější, je tady to překlínač nahoře prostě mezi těma projektama. Málo kdy jako jdete na hlavní stránku na dashboard, ale většinou jdete prostě na ty projekty a si mají chvětit tkalci a většinou to sledujete ty na té stránce, co se děje novýho a tak. Což zase taky ona může působit docela složitě. A máte tady prostě ty poslední události a tady máte nějaký graf výskytů třeba za poslední 24 hodin. Záleží, když se mě zaplý počítač zrovna tak. Za poslední 14 dní. Ty běží asi ty 3 dny jenom, takže ten graf není moc velký. A co tady vidíte, tak je počet errorů. Je nějaká info událost, to funguje, tady máte nějaký můj generátor, ten tam loguje prostě o 106 a tady mám prostě 39 tisíc, že se stalo ta jedna věc. A tohle je na tom jako dobrý třeba proti tomu logstashi nebo té kibaně, v tom logstashi prostě co máte, co log, tak jeden záznam, jeden řádek, když dáte vyhledat, tak najdete všechno pod sebou a to sentry prostě ty věci, co jsou jako stejný, tak on je zulkuje do sebe a řekne vám vlastně, kolikrát to bylo, s tím, že on to i nějak jako inteligentně promazává, že tady nemám 39 tisíc záznamů erorů v té databázi, ale nejde tam třeba pár tisíc, jo, jako nejvíc z poslední doby a do historie, jenom nějaký jako to prostě se automaticky promazává, takže je to i příjemný v tom, že když to jako dost přetížíte, jako nějaké chyby v kódu, v nějaké nekonečné směřice začnete logovat, tak jestli to jen tak jednoduše nezahltíte. Takže tohle je dobrý. A to je jako takový hlavní přehled, co máte prostě těch událostí posledních. Čistě teoreticky by to mělo být čistý, ale prakticky to čistý není. A ještě se k tomu asi vrátíme. Ale připravil jsem si tady jeden čistý projekt. Žádný erory tam teďka nejsou a ukážeme si, jak vlastně do toho logovat. A co bych vám řekl, jako když si vytvoříte nový projekt, tam jenom prostě napíšete název a co vás potom jako zajímá, to je všeho nejvíc, že tady někde v settings toho projektu jsou nějaký klíče klienta a to vy potřebujete. Tohle je klíč, který strčíte do té vaší aplikace, nastavíte to logování nebo tak, se kterým ona vlastně tam může posílat ty errory. To je nějaký public klíč, který je určený třeba pro JavaScript, kde se to může jako dostat někde ven, to není jako někde na serveru interně, ale můžete jít ven. Takže když potřebujete tohle a když máte tohle, tak můžete vlastně logovat. Což vypadá asi tak, kdy mám nějakou ukázku z Pythonu. To je velmi jako jednoduchý. Vlastně Raven, tak se jmenují ty jejich knihovny. A mám vlastně jenom naimportovaného klienta, který mám jenom uložený ten klíč do toho sentry, inicializuji toho klienta s tím klíčem, jenom capture message vlastně pošle nějakou jednoduchou zprávu nebo uloží, takže když to spustím, teď se to zalogovalo, kouknu do toho sentry, refreshnu to. Tak je tady. Teď když to rozkliknu, tak mám tady, nebo vím tady, že vidím, že to je level error. Zpráva. Vím, že to bylo vlastně před pár sekundama. A jedna událost. Když si rozkliknu, tak je tady zase trošku nepřehledný dozhraní, dokud se to nezorientujete. A co je hlavně, teda tam je zpráva, co jsem si poslal. Tady jsou k tomu nějaký automatický tagy, že to ten level byl error. Automaticky mi to tam přihodilo ten počítač.
a nějaký další věci, jak to spustilovat, tak. Myslím, že tady potom nějaký histogram, když se to opakuje a když jsem to poprvé viděl, tak. Když tam toho nahážu trošku víc, tak. Musím chvilku počkat, protože jsou tady čtyři události a já třeba tady si můžu jako proklikávat ke starším. Tyto jsou všechny podobné a tady třeba vidím, že za poslední 24 hodin už to tam jako naskákalo trošku, ale to je jenom takový prostě takový jako jednoduchý. A tady mám ukázku vlastně podobnou, když tady mám třeba nějakou výjimku v Pythonu, tak tímhle způsobem si ho odchytím a zaloguju. To vypadá jako takhle, že do té messageer mi tam automaticky hodil název nějak té výjimky a ještě mi k tomu tady přihodil vlastně k výjimce nějaký stack trace. Si můžu jako rozkliknout, kde to bylo, napíše mi třeba, jaký jsou tam zrovna jako proměny aktuálně v kontextu a takové věci. A to potom jako hodně záleží na tom jazyku, který používáte, nebo jak to tam funguje, co všechno vlastně vám tam třeba dodá, nebo co si potom dodáte vy. Tady mám zase výjimku, která je jako komplikovanější, kde tam dělám zase jako dělení nulou, ale je to v hloubce dvou souborů nějakých a mám tady nějaký proměnný bokem, když to tam nahodím. Tak tady prostě mám ten stack trace už jako hlubší a můžu jít vlastně postupně, odkud jsem to volal a jaký zrovna v tom lokálním namespaceu byly třeba proměny aktuálně, že co se zrovna dělo v tu chvíli. Není to jenom nějaký suchý výpis, že jestli znáte erory z Pythonu, tak když máte error, dostanete tohle a nevíte nic. Ale prostě stalo se to tady, ale nevíte zrovna tu situaci a tady on mi prostě přihodí vloženě ty hodnoty těch proměných, což jako je příjemný a na ten debug je to hodně dobrý. Teda otázka, že vlastně na tom produkčním serveru, tak tam už je to přežvíkáne nějakým tím řekněme kompilátorem, nebo prostě ten produkční kód je minifikovaný. Jo? Takže tam jak ti tam ukáže, že máš ty proměny, tak ty nevíš teda proměna něco, protože ona si musí tam ty variables předat. A třeba na těch produkčních serverech nemáte mapy? Nebo jakože třeba ten Python ten se neminifikuje, ale když máš třeba JavaScript, tak použiješ source mapy, že? A má to prostě ten klient podporu na source mapy a přes ty ti dodá ten kód. A to už by měl dělat nějak jakože automaticky. Jo. To jsem tady. Co mám tady jako další ukázku je, že třeba si chytávám zase tu výjimku, ale chci si tam napsat nějakou svou hlášku, že to je nějaký zero division error, to mě jako nezajímá, ale jestli třeba je to nějaká situace, tak si můžu napsat svou zprávu, svou tu hlášku a můžete si tam přidat třeba nějaký custom tagy a ještě nějaký extra informace. Ukážu vám, kde to tam je. Použil jsi to někde? Jo. Je to jako dobrý, když fakt něco debuguješ nebo tak, si to doplníš. Extra info jsme používali, ne? No. Tam jako tam je nějaká integrace do Junka, že se o to nemusíš starat, tam ani nemusíš jako ty jako volat toho klienta, tam je nějak zařízeno, když se stane výjimka, tak ti nějaká šlupka nad tebou to chytne a celý ten kontext pošle do toho Sentry a fakt se o to nestaráš nijak, jako jenom prostě nasuneš jako modul do své aplikace, frameworku. Ale mám pocit, že prostě v nějakých situacích jsme tam to extra info dávali. Já někde prostě si k tomu potřebuji dostat jako víc dat. Že jako nedáváš to jako jenom do té hlášky, ale chceš to prostě dát, jako mít tam třeba víc informací. Mě třeba máme tam nějaký erory, že nefungují nějaký počty, protože má uživatel špatně nastavený tarif.
si tam prostě přihodíš informace, jak to konkrétně má nastavený, aby když to jako debuguješ, tak abys mohl to jako chtět hned tady. A ty, vlastně tady jsou ty tagy, ty jsem si nastavil nějaký, že nápoj jako káva, ale ty jako slouží hlavně k tomu nějakému rychlému jako hledání, že se nějak indexují a tak. A potom oni ten, ty tagy jsou vypsané tady vpravo, třeba ještě že je to nějaký procent, jo, že třeba když je tam ten server, tak když vám ta aplikace běží na různých strojích, tak můžete být jako různý stížení a třeba se to může týkat jenom jednoho stroje a vy to třeba podle tohle těch tagů nebo těch vám ukazuje procenta, kde kolik toho je, tak to třeba jednoduše poznáte. To podobně jak v tom L-ku, že? No, no. A tady jsou prostě ten můj notář, ty data navíc, co jsem si jako k tomu přihodil, co potřebuji pro ten debug a s tím, že vlastně tagy jsou ještě nějak zobrazený tady a když to rozkliknu, tak on mi automaticky to skočí do nějakého vyhledávání, najde mi všechno s tím tagem a to prostředí je takový jako celá komplikovaný, ale mají to už jako celkem vychytaný jako intuitivně. Takže člověk se tam může jako přidávat svoje tagy a svoje jako další informace, co k tomu potřebuje. A co je právě jako hodně zajímavá věc, kterou třeba my jsme v té staré verzi neměli, jsou nějaké informace o uživateli, kde co nějaký key value, kde myslím, že to vlastně jsou tam teď, jako když tady ty čtyři klíče předefinovaný a vy jeden z nich tam musíte mít, a musí být všechny, ale aspoň jeden, aby se ten uživatel dal identifikovat. A jako ty dané centry? To je dané centrum a s tím, že si můžete k tomu uživateli přihodit zase své nějaké další informace, co chcete a nějak se zase hodit tam do nějakých dat k té zprávě. Ještě refreshnu. Musím párkrát on to. Jo, ale to je ta moje hláška, já jsem chtěl tady čísilko, že tady kromě těch počtených událostí mám ještě počítadlo, kolika se to týká jako uživatelů. Což může být třeba důležitý pro ty, že máte webovou aplikaci jako frontend, tak abyste věděli, že prostě to týká jako jednoho, nebo třeba jako všech, jako spousty. Že on vlastně podle nějaké té identifikace, co mu tam dáte, tak on to... on, to je další metrika. Je to prostě další metrika. A podle toho můžete mít taky třeba jako prioritu, jak to řešíte nebo neřešíte. A s tím, že vlastně mi tady vyhodil blok informací o tom uživateli. A... Tyvo, to si stáhlo tvého avatara. No, no. To je doklady s fotkou. Tak. To je hnus. Ale to je jediné takové rozšíření tohoto typu? Jako co má oproti té staré verzi? Ne. To je takový jako... Není to všechno oproti té staré verzi, ale zase dobré, že v tazích a tak, že zase můžete vidět, kolika, kterých se týká víc, kterých míň. A co je tam ještě právě další taková věc hodně dobrá, je to, že když si inicializujete toho klienta, tak si tam můžete nějak zadat jako nějakou sajtu, nějaký název třeba vaší aplikace nebo webu nebo něčeho, ještě release jako číslo verze, kde já tady ještě taky z praktických důvodů kombinuji i to jméno. Protože když potom jako budete víc těch site strkat jako do jednoho toho projektu v tom centri, tak a budou se vám tam míchat ty verze, tak to bude jako nepořádek, takhle to jednoznačnější. Že jsem to tam poslal a mám to tady jako další zase tagy, že to týká té sajty, ty toho releaseu, nicméně tady vpravo nahoře je záložka releases, kde mám prostě tenhle release a k tomu mám třeba počet nových událostí 1, což je jako, když prostě releaseujete další verze, tak třeba podle tohle zjistíte, že jste přidali nějaký bug, bo ideálně, když je tam jako 0, tak je to dobrý, ale má tam nějakou informaci o tom, kdy se to tam vlastně stalo,
jako kdy ten book se začal objevovat, takže to mi přijde taky jako hodně užitečný a jedna z těch věcí, kterými třeba jsme tam neměli v té staré verzi a je to dobrý. Myslím, že když teďka ukážu vám tady, dělal nějaký testy a tady mám právě release jako nějaký jenom jako čísla verze a to jako nepoznáte přesně, k čemu to patří. Samozřejmě podle toho můžete jako potom vyhledat. Takže když podle toho release vyhledám, tak on mi najde jenom ty erory, které se toho týkají. S tím, že teďka přepnu se na ten projekt, kde mám ty erorů víc. Ukážu vám právě tady jsou nějaký ty... Když máte ten přehled, tak většinou to jako neprolízáte ručně nebo něco hledáte. A mají tady prostě jako pěkný hledání. Třeba tak, nicméně. Tady je takový... takový filtrovátko, který mi pomůže jako hledat podle těch tagů. Tak dále, takže mě zajímá třeba všechno, co je fatal, tak mi to jde. Člověk jako on vlastně stavuje nějaký tady filtry do toho hledání a je takový jako šikovný, užitečný, když prostě chce potřebujete k něčemu dostat, tak nemusíte jako vědět, jak to píše, můžete si to prostě naklikat. S tím záleží, jak moc prostě to máte potom jako komplikovaný košatý, ale tady vám to vlastně vypisuje všechny ty tagy, co tam jsou, včetně těch releaseů a tak dále. Co je tam potom... Taková dobrá feature je to, že si tady můžete jako někoho přiřadit, kdo to má na starost, kdo to má vyřešit. Kdyby tady, když nahážu sebe, tak že teďka jsem tam sám, tak potom třeba mám na přehledu mám ty erory, co mám jako vyřešit já. S tím, že tady jsou potom nějaký takový nástroje na to řešení. Jako nejlepší řešení ty smazání. Ale třeba někdy jako... A to smaže jako tu událost celou? No, to smaže tu událost, všechny ty záznamy. Tady, jak jsem předtím ukazoval to proklikávání se na ty starší, tak tady ještě nějaký related events. To máte nějaký prostě ještě seznam. Šílený, ale to prostě smaže. Povedz, smaž to, neboj si to. Tak něco smažem. Jako když potřebujete tam... Jsem to fakt smazal. Ne, jsem to vyřešil. Ale pak tady jako na to normální vyřešení nějaký resolve. To můžu jako resolvnout, je to hotovo a dokud. S tím, že mi to nějak jako on to jako skryje z toho seznamu. Ale když se to znova objeví, tak se to znova tam ukáže. Je tady možnost nějakého resolvu do příštího releaseu. A jsem ještě neskoušel, chtěte se proklikat. A je to nějaký snus, protože... To je bych používal. Protože ono... Forever. No je to tak, že... Není problém. Ono vám to by default posílá maily, nebo může vám to posílat e-maily s těma událostma tak, když tam furt něco jako děje a nechcete to teď jako řešit, tak to můžete jak tady utlumit tím snuzem. Ještě by tam měli mít tyho vlastnost, jako, jak je to v tom Slacku, že prostě máš od 8 večer do 8 do rána spíš. A v tu dobu nechceš nic dostávat, by to mohli ještě přidat. Myslím, že to je takové to, jak v PHPčku bylo nějaký takové, jakože mantra, jakože
Nás nezajímají, my jsme programátoři, nás warningy nezajímají, nás zajímají jenom erory. Fatály. No. Asi mě tady ještě taková hvězdička, že si to můžete jako označit jako oblíbený error. Ten mám rád. Marknete a potom tady na tom přehledu. Yummy. Na tom přehledu tady máte, který jsou vám přiřazený a pak nějaký bookmarkovaný. Takže jako někdy si může stačit, že tam bude něco, co byste chtěli se k tomu jako později dostat, ale že tam prostě máte ten tok těch errorů, protože... Tak jasně, když je tam 200, já vím, že tenhle je důležitý, tak to označím. A vlastně se právě stávalo celkem, že se stalo někdy prostě chyba nějaká a vyvolal to prostě pak lavinu, já nevím, v rámci třeba jedné hodiny, víš, jako těch chyb. A to bylo takové nepříjemné. A ten spoustu třeba je dobrý na to. Prostě by se, nebo by se to nám často stalo, se prostě něco podrbalo, my jsme o tom věděli, ale řešili jsme to. Mezi nimi to generuje tady hromadu jako nějakých událostí, ale ty víš, jako, že to děje, že to nemusíš jako být o tom notifikovaný, tak to umlčení na nějakou definovanou dobu je dobré. To nevím, to myslím nebylo, ne? On to v té staré verzi. Nebylo, no. Nebyl jen ten bookmark, anebo ten jako resolve, nebo to smazat, no. A tam nebylo ani to přiřazení k tomu člověku. Taky nebylo, no. No ten resolve, ten začal fungovat až v měsíci. Jo, ty to tam připravil ty, nebo kde? Ne, ty jsi to spravoval, ne? Ne, to někde. Já ne, no. To někde opravil. Vlastník to chtěl, ale... Vlastník to možná opravil. Nevím, kde to opravil. Vlastník to opravil. Tak to si opravil. Vlastník je šikula. Musím ho pochválit. Tím, že to je jako zhruba tak, kterým... Tam se nějaký vyřešil, nebo... No to asi jedno. Tady ještě nějaký dashboard toho projektu konkrétního. Já vidím prostě, co se děje. A... Tím, že... A je takové jako mým přehledné, že? Ano, je to jiný, no. No, jako když si zvykneš, tak je to dobrý, ale začátku ti to přijde, nebo myslím si, že vám to přijde takový jako hodně asi komplikovaný, ale člověk... Je tam moc čárek, jako. Ta stará verze byla tak jako vizuální čistí, mi přijde. Byla jen taková jednodušší, no. Tak. A bylo to složité rozjet? No. Právě ta stará verze byla celkem v pohodě, teda my jsme měli na tom serveru měli nějakou 5, 4 nebo 5, 3 něco, že, asi verzi. A to rozjetí to bylo celkem v pohodě, oni mají pěknou dokumentaci, rozjeli jsme to celkem rychle, ale jako takový ten přímočarý postup, kdy prostě chceš dostat Sentry někde a pro něho logovat, ten byl celkem rychlý, ale potom se k tomu Sentry nabaluje jako spousta optionů, jako které můžeš a nemusíš řešit, a tam bylo jako, že můžeš třeba použít pro cacheování jako jedno z těch způsobů, můžeš použít za tuhle vlastnost. A jako tohle jako vyladit, tohle nějakou dobu trvalo, ale nebylo to nutné. To jako není třeba v základu používat a bylo to rozjeté celkem v klidku. A ty jsi to strápil nějak? Já jsem to nejdřív rozjížděl, vlastně to mám rozjetý v Dockeru jenom. A s tím, že ono je to, že to potřebuje jeden kontejner z Postgres, druhý kontejner s Redisem a pak jako 3 kontejnery toho Sentry, je ten web. A pak tam jsou ještě další 2 kvůli nějakým workroom na pozadí, který ty logy nějak parsujou a ukládají je tak. A to mají oni nativně už jako na vizi Dockery, nebo ty jsi si musel? Ne, jako jsou tam oficiální Dockery. Já jsem si jenom napsal nějaký Docker Compose, který to spouští. A jako to rozjetí je v pohodě s tím, že Braňo tento rozjetěl jako přímo přes Ansible na nějakým stroji. Bez Dockeru. A taky se s tím jako popral celkem v pohodě, takže tam jenom jako když to budete chtít si rozjet... Jako nevím, když to budete chtít rozjet sami, tak v docce máte jako by default té jejich hostované verzi a vpravo nahoře je tam jako nejdete to jako vlevo v menu, ale vpravo nahoře je přepínač taky on-premise, kde máte potom docku k tomu, jak to jí nainstalovat. Takže... A default je hosty. No. Hnedka bude to pipne. Ono to jako fakt, jako co se týče nějaké spolehlivosti, tak tohle je, jako myslím, jeden z pilířů, co by tam kdy byl, že? To je držák, no. To je držák. To fakt jako jelo pěkně. Co? A hlavně to prostě strašně užitečný, jo. No a to je právě ještě třeba podotknout, on za to říká, ale to ještě jednou zdůrazní pro jistotu,
je jako velký rozdíl mezi Sentrym a velký rozdíl mezi Elkem. Sentry je fakt jako úložiště výjimek, které nastanou v aplikaci. A co tam je jako strašně dobré, že tam vidím ten kontext, tam prostě vidím celý traceback, kde přes které funkce mi ta výjimka tam probublala, vidím v každém tom, jako v té úrovni, jaké lokální proměny tam byly, pokud používám to extra info, tak můžu tam mít ještě nějaké doplňující informace, ale to je o tom, jako. A nestarám se vůbec o to, jak to on ukládá, jak to dělá, věřím tomu a fakt to funguje, že on to nějakým způsobem agreguje, je to jakoby pěkně vyřešené, když to Elk, to je jako vysavač jako logů z nejrůznějších míst, to může být prostě informace o uživatelích, o tom, jak je systém jako stabilní, o tom, jak mi jenom nějaké fronty se zpracovávají, to je agregát všeho možného, ale když nastane nějaký problém, tak v Elku jako vidím třeba četnost nebo nějaké takové věci, ale nedostanu se k těm, jako k té příčině, co v té aplikaci padlo, ale k tomu hele, je tohle výborné. A třeba my se to používali obojí dvojí, jako nemá smysl, jsou to fakt dva nástroje a podle mě má smysl buď to tyhle ty dva nebo nějakou jejich variantu jako obojího dvojího mít nasazenou, když provozujete nějakou službu. Honzo, zkoušel jsi tam logovat něco jako z JavaScriptu, jak vypadá ty step tracing? Zkoušel, ale když si to založíte nový projekt, zkoušíme si nový projekt, tak on tam háže nějaký defaultní error na zkoušku. No je totiž jakože v Pythonu je to fajn, že tam dostaneš prostě stack trace, no JavaScript to asi taková pravda. Takže pokusím je tady naházené nějaký informace, jak tam něco nahodit, ale myslím, že by tam měl. A tak jako když už to máme v té produkci, tak já to tam asi obsadím taky. Já už to přitáhnu. Abych věděl, co se tam vůbec děje po těch dvou letech, když jsme byli ve tmě. Alternativy k tomu asi moc nejsou, k tomu Sentry, co? Co? K tomu Sentry ne, asi nejsou nějaké další. To říct začínalo, myslím, jako vyloženě Python jako věc. Nevím teda, nevím co, jak co pro Python věc. Alternativy, jako něco podobného jako Sentry. Jsou nějaké alternativy, ale jako díval jsem se, ale... Ale jako upřímně nemám důvod je zkoušet. Jasně, zkoušeli jste s tebou pojení, tak se toho držíte. Většina toho je jako jenom cloudový, že možná, že ten on-premise jako... No nevím, jak ten Railgun, ten asi není on-premise, to si myslím, že je vyloženě cloudová záležitost. Těch cloudových věcí bude asi víc, no. Ale krom toho Sentry jako nevím o ničem, co by se provozovalo on-premise. Ale jsem založil ten nový projekt, on to tam vygeneroval nějakou example, exceptionu, to on dělá vždycky. A je tady třeba jako, že mi tam nahodil můj prohlížeč. Jo, user agent. No, to už to samo asi. Adres to tak. Kdyby tam byla časová zvolka. Asi to není reál, protože to se nevím. Ale dívej, tady ale se rozklikneš, třeba tady, vidíš tam ty proměny. Vidíš kód vidíš. No a to je to vše. A nevidíš tam ty... Hledáš, by se spoužíval kukiny. Něco tam je, ale... Asi tady jsou nějaký... Závislosti, jak si to možná v té aplikaci... Tady jsou nějaký... Je to tady přirozený do těch... Do nějakých těch dat, no. Jsou možná ty extra info, že? No, nebo ono je to... Tak ono záleží, že ten Python, že on má ty mini prostory pěkně, takže on dokáže k tomu řádku najít jenom to, co je relevantní. A nevyhodí tam jako všechno, tak možná to třeba tak nejde tak pěkně. Má to právě v tom JavaScriptu moc jako jednoduché. Ale nějak jako prostě člověk, co potřebuje, tak to si jako zaloguje. Určitě. A jako když se podíváme na tu docku. Jo, on tady jenom připomíní ten on-premise a jo, tady. Chcete, abyste tady levo našli nějaký... Ono by default byla zaškrklá i v ta hosting, že jo? Když tam přišel na tu dokumentaci. No a tady chybí zrovna Sentry server. Jo. Jako je ta instalace. Nicméně jako když použijete ty hotový dokry, tak... Třeba jsme na zkoušku, tak je to prostě jednoduchý. A oni tady mají někde, vzpomenete? No ne, normálně na, je tam jako oficiální Sentry na Docker Hubu, no. Mm-hmm. A myslím, že tady třeba k tomu JavaScriptu, když se mrknem na docku, tak přihodíte skript a je to vlastně podobný jak v tom Pythonu. Oni jako to mají všechno hodně jako podobný. Aha, by dealing with minified code, no. Jsem to nařešil. Používat jsou to mapy, no. No. No, to je právě jako důležité mít ty source mapy udělané dobře, protože source mapy ukazují na blbé místo ve zdrojáku,
Mě tady jsou potom třeba nějaký... Aby to pomohlo, tak to ještě situaci zhorší. Když třeba používáte React, tak jak to klienta jako použít s Reactem, nějak jako nějaká kuchařka prostě. Nebo když to děláte jako na serveru JavaScript v Node, tak zase tady prostě jak to nainstalujete přes ten PM-ko a jako to chtíte vím. A podívej se na Adding Context, jak už tam bylo. Jsou tam potom další informace, jako třeba tom uživateli, ten dostat a tak. Oni tady jako v té doce najdete. Já jsem tam jako cpal, že vám ukážu. Jsem dodat, cpal tady nějaký center interface user. A to jsem tam jako cpal takhle. Jsem to chtěl dát jako jednorázově. Jenom k té jedné výjimce, nicméně oni. Oni tam mají prostě nějaký metody na nastavit nějaký kontext, například nějaký tady jako globálně, protože třeba když vám to běží v tom prohlížeči, tak vám to stačí jako nastavit jednou pro všechny výjimky, co se stanou v tom JavaScriptu, že nemusíte u každé výjimky to uživatele jako přidávat ručně. A takže oni tady mají jako, že nějaké jako globální nastavení, takhle by default dotce, ale dá se to dělat tady jako těch jednotlivých výjimek. Vlastně jako ty tagy, ty informace navíc můžete prostě mít tam nahozený globálně, ale pro všechny výjimky nebo všechny zprávy, ale nebo individuálně. S tím, že se podíváme třeba na PHP, tak je to zase prostě podobný. Je to prostě nějakou rave na knihovnu a tady tak to asi dělá. Pak zase záleží na nějakým spíš frameworku, jako používáte, jaký používáte. S tím vždycky tam bývají právě nějaký, k těm jednotlivým jazykům nějaký jako ještě specifičtější věci, které se můžou jako lišit. Ale v zásadě se oni jako snaží, aby ten klient jako byl stejný, nebo aby to měl jako stejný interface ve všech těch jazycích. Minimálně ten základ, aby prostě, když to přicházíte nebo kombinujete, tak ať to máte jako podobný. Já to třeba jako velký progres, protože když si pamatuju, co ta verze 5, co jsme měli my, tak tam byl Python a JavaScript, že tam toho nebylo. A fakt oni se za tu dobu hodně jako rozrostli, co se týče těch platform, to je paráda. Ale fakt se hlavně tady je nějaký odkaz na JSON. Jo, jako takhle. Jaký JSON, co musíš přečtit. Jo, to je pro mě jako na Alpitam, že jo. Když si ukážu nějaký ten jednoduchý, třeba jen to zpráva, tak to je prostě pár informací. A má to jako API zdokumentovaný a tak, když fakt byste chtěli třeba z C-čka nebo z něčeho, pro co nemají oficiálního klienta, posílat nějaký erory, tak můžete jako relativně jednoduše. S tím, že vlastně to Sentry má různé integrace, mám tady. S různýma jako dalšíma službama. Může vám to třeba na Slack poslat hlášku, když se byl nový error. Na GitHub vám to může založit přímo issue. Do Trella vám to může založit třeba kartičku jako issue, vyřešení a tak, takže krom toho, že vám to může poslat maily, tak těch nových errorů, tak může dělat nějaké takové další akce. To jsme zatím jako neskoušeli. Tím, že ještě jsme měli tu starou verzi, tak jsme tam neměli ty maily ani rozjetý, takže ani ty maily nám nechodili, takže jsme zvykli na to chodit. Třeba jenom dvakrát za den se kouknout, co se stalo novýho. Ale jsou to jako zajímavé možnosti potom s čím to vším propojit a jak to využít. A myslím, máte nějaké otázky? Nebo? Počkej, to jde propojit, třeba s Big Bucketem, co jde v tom dělat. Třeba ti to založí issue. Jo, už by to mohlo, jasně. Já hned vidím v Ledgeru, tak jsem si říkal, že tam bych to pochopil. Ano, vím. To je ten screenshot, jako, já jsem screenshotnul z jejich webu. To byl nějaký Zendesk, ne? Tam to bylo jako rozepsaný, že? Video trochu.
Unity, to je takový jako známý, oblíbený. Mě tam zaujalo toho Lopotku. To není oheň. No tak to je jedno. Michal, jste říkali, že jako používáte obojí s Elkem, to znamená jako všechny ty exceptiony rozhodnete do obojího. To bylo hned stále. No, ne, to ne, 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 to ne. Exceptiony právě že je z aplikace, no. Z kódu, se posílají primárně sem, do Sentry. Hmm. Ale Logstash tahá jako informace ze syslogu, z nějakou jinou textového logu, z ničeho. Takže jako Logstash je na logování infrastruktury, dá se říct. Ale klidně i aplikační, klidně ti může aplikace vyrábět nějaký log, který si tam někde poznamená, že mu ti ona může aktivně ona něco někde posílat, to klidně může. To nějaké přechoustané data už takové jakoby zprocesovanější. Ale třeba, já nevím, jak to chápe Honza, ale tak já bych řekl, vnímám tak, že výjimka patří sem. No. Bo třeba takhle v té kibaně, v tom Logstashi, tam máš třeba acezlog a tam máš jako pětistovka. Už to pětistovce na této URL, no, jasně, no. Ale informace o tom, co se stalo, máš v tom Sentry. Jo, doplňující. Že no, vlastně v té kibaně jako máš jako... to mohl dělat jako v tom, třeba v Expressu, tak jako když to má vrátit pětistovku, tak to rovnou foukneš do toho. Můžeš, no, jako... můžeš. Ale třeba my tady, my standardně logujeme třeba Engines. No. A to se prostě bere Elkem a posílá se tam. A ty jenom vidíš potom jakoby fakt jenom histogram, tady se něco děje, tady něco špatně, protože najednou vidíš prostě nějaký pík v tom, že jsou tam nějaké velké pětistovky nebo nějaký jiné. Ale už to nemáš ty podrobnosti, protože by se ti tam jako v té kibaně tak jako s tím asi hůř pracovalo, nebo... Tam je jednak ten multiline, jako, že se s tím blbě jít dělá, no, no. Jako, a nemáš tam tenhle ten kontext, jako, to bys no. Musel ty zase nějak si jako sám řešit. Tak to je jenom o tom klientovi, jako... Je, ale vidíš sám, jako, že to Sentry jako s minimum úsilí, jako tam jo, z toho kontextu no, dostal spoustu. Tím, že jsi dostal ten, tady o tom, že jsi dostal ten balíček. No, no. Ale jako fakt, jako si myslím, že když by si provozoval nějakou službu na webu, tak mě dává smysl si rozjet obě dvě ty věci. Oni se jako krásně doplňují. Z toho vidíš, jako z toho Elku vidíš fakt jenom jednoduché sloupečky v čase, co se děje a jako fakt tak už jako se člověk naučí, jako mozek se naučí, že tohle není standardní průběh, tady se něco děje. A pak jdeš potom a máš tam jakoby z různých zdrojů, aha, tady mi dochází místo, aha, tady mi tady fronta nějak jako přetéká, aha, tady něco jiného. Jenom tam prostě zašel, co to jako bereš, si dokážeš udělat jako představu, co se asi děje, ale když dojdeš potom na to, že jako dojdeš k nějaké diagnóze, asi se stalo tohle, tak tady v Sentry potom najdeš přímo řádek kódu a kontext, jako, který jako nastává. Ale ono to nemusí být, to nemusí být vyložený jako výjimka. Víš, jako to jsou různé věci. No zase jako to zase to nemáš na jednom místě, no. Jako nemáš, ale to nejsou totiž stejné věci. To je totiž něco jiného. Ale jako... Toto jsou aplikační, já osobně Sentry chápu, že to je jakoby fakt chytač výjimek. Jakmile nastane něco, co ti vyhodí traceback, výjimku prostě v kódu, tak to skončí tady a tady se o tom dozvíš úplně maximum, ještě víc, než kdybys to viděl ty naživo, když si to pustíš třeba někde u sebe. Co je to výjimka v tom kontextu, rozumím? Assert je v C-čku. Assert. No, Accept. Jakože, Máte try bloky v C-čku, jsou try bloky v C-čku. No, v C++, no. No. Tak máš nějaký try blok, vyzkoušíš něco a když to nepovede, tak je tam accept blok. Tak v ten accept bloku můžeš prostě poslat zprávu tady, anebo ti ten udělat nějaký ten modul do konkrétního frameworku nebo něco, co používáš, udělat za tebe, ale můžeš jít i sám. V tom accept bloku pošleš si svoji hlášku, případně nějaký kontext z toho místa do Sentry. A ty tady máš potom zalogované a vidíš tam nejenom, že to stalo na řádku 100, tady v tomhle zdrojovém kódu, ale vidíš tam i to, v tomhle místě byla nastavená proměna ABCD na 1, 2, 3, 4. Nebo prostě víš prostě za jakých okolností se k tomu jako došlo. Já jsem právě trošičku měl ze začátku pocit, že je to něco trošičku jiného v C-čku, když dostanu Blacktrace, tak to už... To většinou zdechlo. Tady to taky stane se. Tady když máš Python, když to nemáš přitře, no. Tak jako extra. Ale prostě jdeš potom proč? Zase na druhou stranu já nějak extra ty výjimky nepoužívám. No to ani není o tom tryblocku, ta výjimka se ti může stát i v kódu, kde ten tryblock nemáš. Ona se stane prostě, ty něco voláš, nějakou knihovnu a to vyhně někde vevnitř. Jako. Nestává se.
V tom C++, v tom stylu programování nestává se ty knihovny, prostě výjimku negenerují. Dělám v QT, to QT prostě tam snad není použitá jediná výjimka. Jo, tak asi záleží zase na prostředí. No, navíc, ale... navíc ona je tak třeba tak QT knihovna dost multivláknová. Jo, když mi tam nějakém vlákně vyvolá výjimka, tak kde ji ošetřím, kam? Udělám ten dlouhý skok. Musím si asi projít ten, ty dokumentace pro ten C-Sharp a C-čku a tohle vidět. Tam asi pravděpodobně budou víc specifické informace. A tady třeba Honza našel tu výjimku v tom Pythonu a tady prostě je to zanožené, že ty víš, že nastala někde, pak jdeš níž a níž a níž, až si dostaneš, že nastala prostě tady na tom posledním řádku. V nějaké funkci, že vracela... Ty mám jako nastýrovat, tak prostě... Jo, tohleto standardně ti vypíše Python. Když jsi to pustil u sebe v konzoli a nastala by tam ten situace, tak uvidíš tohleto. Dohledáš číslo řádku v konkrétním souboru na konkrétním místě a neznáš kontext. Ale tady, když to rozklikneš, tak vidíš zase to místo, ale vidíš, že v tom místě proměna bottom měla hodnotu 0 a proměna top měla hodnotu tuhletu a to je zatraceně užitečné. To je prostě... Abych to možná trošku upřesnil, ty jste v C++ nemáš povinnost dávat ty try block, bloky try catch. Nemáš. Protože třeba v Javě ty máš povinnost dělat a tam v Javě se ti stane daleko hůř, když ti nějaká výjimka probubá prostě úplně dopryč. Jo? Takže pokud poctivě ošetřuješ a znáš věci, které používáš, tak se ti ani toto pořádně nestane, protože prostě máš to ošetřené, tady si to zpracuješ, zaloguj si to třeba sám, nebo prostě nic s tím děláš. Tady to na ty výjimky, které prostě úplně vyletí do hlavy. Ale mám ve zvyku ty výjimky používat trošičku jinak, skutečně jako dlouhý skok, jo, někde mám 10 vnožených cyklů, tak z toho cyklu vylézt. Vylézt úplně na konec. Toto je fakt na ty výjimky, prostě co ti to vyletí úplně pryč, anebo co víš, že tady si to zaloguju a nějak to prostě tomu uživateli dám najevu, hej, prostě něco tady stalo, jako jen v podě. Ale to jako hodně o tom, nebo jakože není to jenom o těch výjimkách. Tam prostě můžeš poslat jakoukoliv zprávu a často si třeba logujeme, když ten program se dostane do nějaké situace, ve které by neměl by jako být. Jo. A prostě fakt nějaký, tohle fakt by fakt jako nemělo nastat, ale může se stát, tak to ošetříš a tady si to jako zaloguješ, že k tomu došlo. A to, nejsou... to se si vzpomněl, Honzo, to je zrovna, jak se tě ptá to extra info, to jsme používali při tom spínacím schématu. No. Tam měli situaci, kdy jako u zákazníka, který si řekl, že má energomonitoru. Prostě když odebíráš energii, tak když jsi v paneláku, tak máš jednotarifní odběr. A když máš rodinný barák, tak většinou máš dvou tarif, prostě nízký a vysoký tarif. Přes noc ohříváš třeba vodu, boileru a tak. A když si teda někdo zvolil, že bydlí v baráku, má dvoutarifní ten odběr, nebo tarif, tak k tomu, jak máš ty vysoký a nízký tarif, musíš definovat nějaké časové schéma. Já nevím, třeba mezi 1 a 4 ráno mám nízký tarif, pak je vysoký tarif, pak mi třeba na hodinu během dne někdy spadne a potom zase večer se mi zapíná nízký tarif. Prostě řekneš si, kdy, v kterých časech platí jedno nebo druhé. A my jsme tam třeba měli, kdy jsme si posílali informaci, když byl zákazník, který si řekl, že má teda vysoký nízký tarif, ale neuvedl to ty časy. Tak my jsme tam jako logovali tuhletu informaci spolu s těma extra informacemi, o jakého zákazníka jde, aby jsme potom jako snadněji dohledali to našem systému, jako toho člověka a poslali mu třeba potom manuálně mail, jako asi je blbost, která mít tam nastavený voltary, když neřeknete, kdy, v jakých časech se to jako přepíná mezi nízkým a vysokým tarifem. Tak třeba k tomuhle to, a tohle je třeba věc, která by se dala na to použít i ten ELK, jako. Tohle není vyloženě výjimka, je to taková jako informace, že prostě nastala nějaká situace, k tomu máš nějaký kontext a pošleš to někam. A k tomuhle by se dalo použít tohle nebo tohle. Asi pak záleží na tom nástroji, po kterém se ti líbí dělá, jako kliká. No ve chvíli, kdybys chtěl oslovovat ty zákazníky jako konkrétně nějakým textem, tak na to je zase ještě možná jako lepší ten interkom, který používáme taky. Jo. Kdybys řekl, že prostě tady tomhle konkrétnímu zákazníkovi chci poslat tuhle tu zprávu, ve chvíli, kdy se přihlásí do té aplikace, vyjede mu tam bublina a řekne, my jsme si všimli, že máte nastavený voltarif, ale nemáte nastavené. A to možná trošku ještě připomenu, co to interkom je. To je jako, interkom je v podstatě nástroj pro, jak bych to řekl, asi jakoby pro komunikaci s tím zákazníkem ve chvíli, kdy jsme schopni nějakým způsobem poznat, že o koho jde.
Za prvé víme, o koho jde, to máme prostě plně nějakého user ID spojené s těma lidma, ale pak třeba víme, já mám někde nějakou informaci o tom, že tenhle ten zákazník nemá vyplněné tarify vůbec, znamená, že se mu nepočítají ceny prostě té spotřeby. Někomu to nevadí, někdo to nepotřebuje, ale když tam někoho takového máme, může tam být automatická nějaká zpráva, která mu řekne, všimli jsme si, že nemáte vyplněný tarif, může vám to pomoct hlídat tohle a tohle, tohle, když si to vyplníte, najdete to tady a tady. Je to v podstatě jakoby cílená informace pro toho člověka, pro toho vyloženě konkrétního zákazníka. Já musím říct, že na některé věci zneužívám ten interkom, které by byly právě jako super dělat v tom centri. Ale ve chvíli, kdy výsledkem nějakého toho bádání nebo jako nějakého toho zjištění, že se tam dělá nějaká událost, na kterou my umíme zareagovat a říct, podívejte se, když si tohleto nastavíte takhle a takhle, tak se vám to nebude dít a budete prostě spokojení, tak na tohleto zase třeba jiná další služba. Jo? Těch vrstev je tam víc, je to prostě o tom, kde si člověk řekne, aha, tak tady to zajímá jenom developera, tady to pravděpodobně zajímá i toho zákazníka, tady to třeba nezajímá vůbec nikoho. Jo? Tady to zajímá admina. No, jako je to jenom o tom, jak si člověk řekne, že ty události jsou relevantní pro koho, no, v podstatě. Třeba s tím logováním informací o těch uživatelích, mladí kluci, co dělají DevOps taky jako hodně, že dobrá finta je, že máte třeba ten web, generujete nějaký ten request, tak do nějaké hlavičky, asi nacpat prostě JSON s informacemi jako navíc, že potom na tom web serveru si to zalogujete, třeba do toho ACES logu, a odříznete to z té odpovědi do toho klienta, že to vlastně rozšíříte ten ACES log o informace, co jako potřebujete, co by se vám hodili pro nějaký debug nebo tak, a když tam třeba budou ty 500 nebo něco, tak budete vědět vlastně i něco navíc, než standardně v tom ACES logu je. No ale potom proč to dělat, když to umí to centry? No ale kudy bys chtěl, tak. Jakože tohle taky možnost, když třeba nechtěl používat centry, nebo nedává ti to smysl pro tu aplikaci. Ale přes ty hlavičky to můžeš pak dostat, říkáš do logu, a z logu to pak můžeš dostat třeba do toho helku. No, to je helku. Jasně. To děláme, to tam vlastně třeba posílá verzi. No. A teď jako je otázka, jestli jako je ta správná chvíle, jako, nebo je to správné místo, kde si předávat informace jako hlavička. Ale na JSON se serializují nějaký backtrace. Ale ono se to třeba používá tak hrozně kreativně, že jsme viděli nějaké řešení, že to rozšíření těch HTTP hlaviček vznikalo až po příjmu za Nginxem. Nginx přijal nějaký post nebo nějaké data, on k tomu nabral nějaké metadata a ty teprve probublávali dál. Nepamatuji si to, Lukáši, co to bylo. Já si to vybavuju, já už přesně nevím, kde jsme to použili. Tam byl nějaký modul do, myslím, do Nginxu, který tam prostě k tomu něco přidal. Jo, trochu si to vybavuju. A já jsme tohle mám, myslím, nenasadili. Ne, tohle jsme nepoužívali, ale vím, že to někdo takhle jako kreativně využil. To byli Honzo ti Pražáci. Oni to dělali naopak, ne? To jsem brali škol klukům, že si poslali vlastně z aplikace informace jako. Ben. Jo, a pak ještě byli a nedostali a neposílali je ven. Byli jenom do ACES logu, ale uživateli to neposílali. Jo. No jako čistí by bylo právě to, co jsi říkal ty. Když bys byl identifikovaný, řekněme, nějakým API klíčem v té hlavičce a zatím dál by si to rozšířil o username, blablabla a tyhle ty věci. Protože... Já si něco omluvám, máš prostě o zaplacení. Jo.